Takže ahoj, vítám vás u nového videa. Jak asi vidíte, tak jsem ostříhaná. Dneska nic asi nového nebude, jenom chci říct, že nebudu asi natáčet moc častěji, protože se tady k tomu času ani v mobilu moc jako nedostávám, takže ani jako nestíhám. Zvláště škola, klavír, možná začnu chodit na hasič a hlavně chci chodit ven. Takže možná budu natáčet i zvenku, možná s mým kamarádem, s kamarádkou samozřejmě, dolů vám dám zase na Instagram a takovýhle věci, abyste mě mohli odebírat. Samozřejmě děkuju za odběry, za lajky. Nekoukala jsem tady na to minulý video, protože to jsem fakt nestíhám. A novýho, co asi novýho dneska můžu říct, tak možná jsem ostříhaná, ne, nový brýle fakt nejsou, jenom si upozornit na mýho debilního spolužáka, který furt za mnou jde a říká, aha, nový brýle, jenom tak jako, abyste s tím počítali. A život jde dál prostě a užívám si to, protože žijete jenom jednou a fakt to potřebujete. Dneska jako zase budu vyprávět, ale v příštím videu bych si chtěla teda vám dát sem video s mojí kamarádkou Maruškou, která samozřejmě je moje nejlepší kamarádka, teda ještě s Míšou, ale Maruškou už máme jedno to video, máme i jakože kanál, ale protože chci mít tady i jedno video, takže jsme se dohodli, že to natočíme sem, uděláme nějakou challenge, takže bude sranda, možná tam hodíme Péťu i s Míšou, takže to bude takový trochu veselější. No a asi to je nějak všechno. No. Takže vím, že je jenom 2 minuty, ale tak nemám co říct. Takže mějte se krásně, teď trochu budu opičit po Hogio, protože to je úplně můj nejoblíbenější youtuber. Takže mějte se krásně, skládejte básně a čauky!